Na jihovýchodním okraji Prahy funguje škola Taekwondo ITF NAMU. Její název je velice symbolický, znamená totiž strom, který vyjadřuje základní myšlenku taekwonda, tedy růst cvičence. Jednotlivé větve představují lidi a kmen je pak všechny spojuje. Je to dobrá škola, jsem ráda, že jsem se nevybrala jinou, protože tady to je zábavná i. Jsem vlastně hrozně ráda, že naši trenéři jsou manželé, takže to je zároveň jako jedna velká rodinka. V tomhle oddílu je super, zahrneme si tady i nějaké hry a zacvičíme si. Na našem klubu se mi líbí hlavně příjemná atmosféra tréninku. Škola Taekwondo ITF NAMU se směřuje svým působením na jihovýchodní okraj Prahy a vlastně vesnice těsně za Prahou. Cvičíme v Uřiněvsi, v Čestlicích, v Nupakách. Co je super, že ty lokality jsou blízko sebe, takže ten původní koncept nebo ta myšlenka byla ta, aby každý cvičenec z té dané lokality mohl jezdit i do těch lokalit sousedních, proto je to všechno blizoučko, jsou to de facto téměř sousední vesnice. Škola Taekwondo ITF NAMU se věnuje především dětem, a to hlavně herní formou výuky. Chodí sem však i celé rodiny. Tak ve škole NAMU se zaměřujeme hodně na malé děti, na jejich rozvoj, a aby se hejbali a něco se naučili, taky i částečně na výchovu, protože přece jenom v taekwondo je trošku vojenský bojové umění. Kromě toho u nás necvičí jenom děti, často se přidávají i rodiče a cvičí celé rodiny, což je taky super, že společně tráví čas, můžou jít společně na soustředění. Já se jmenuji Honza. Já se jmenuji Štěpán. Já se jmenuji Kačka. Já se jmenuji Vítek a všichni jsme Janišovi. A cvičíme ve škole Taekwondo NAMU. Viděla jsem plakáty, upoutávky na tréninky a chtěla jsem tam hrozně chodit, ale nechtěla jsem tam sama, tak jsem tam dotáhla Honzu a později se přidal Vítek a nakonec i Štěpán. Šly holky a velmi mě zaujalo, že na té exibici jste řekl, že můžu začít i v pokročilém věku. A na co vše se můžete ve škole Taekwondo ITF NAMU těšit? Jak ta, řekněme, hravá záležitost, to znamená ty děti nebo mládež, která si chce spíš pohybovat a chce z toho mít větší radost, ale najde tam své uplatnění i třeba cvičenec, který si chce poměřovat síly s někým jiným v ringu. Na závodech máme několik titulů mistryně České republiky. Je to samozřejmě i díky tomu, že máme ve svém týmu Ladu, která je mistryně světa, která je členkou státní reprezentace. V rámci školy NAMU máme rozdělené i trochu trenérské role, co se týká přístupu trenérů. Honza je spíš takový učitel a já tím, že už jsem prošla reprezentací, tak mám spíš toho bojového ducha, hodně se zaměřuju na makací tréninky, které mě baví, na přípravu závodníků, na závody, máme vybudovaný závodní tým. Co tedy dalo NAMU svým žákům? Zaujala mě sebeobrana, protože kdyby mě někdo přepadl, tak bych se dokázala ubránit. Tak zaujalo mě to a dokážu se obránit díky tomu, no. Moc jsem ráda, že vlastně taekwondo existuje a moc ráda budu už i velká cvičit. Taekwondo nám přineslo sebeobranu, bloky, údery. Tak dal mi to hlavně nějakou rodinu, skupinu kamarádů, kteří nás tady drží, je to tu zábavní, všechno jako držíme tu pohromadě. Díky taekwondu mám hodně nových kamarádů a jezdíme spolu na závody, fandíme si a je to super. A jaké jsou cíle do budoucna? V rámci školy máme několik cílů. Jeden z cílů je rozvoj dětí pomocí moderních technických pomůcek, například reakčních světel. Máme lapy, naražeče, kloboučky, žebříčky, máme velkou výbavu věcí, které můžeme do toho tréninku zapojit, aby byl pestrý, aby děti bavil. Dalším cílem je třeba tmelit ty děti, aby měli kamarády, aby byli nadšení, jezdili společně někam, užívali si to a tvořili si toho společného ducha. Třeba děláme i záchranáře, kde se sejdeme, už není to taekwondo, ale jezdíme na člunu záchranářským, ukazujeme jim první pomoc a spoustu dalších akcí, aby to byla taková rodina ta škola, aby jsme se rádi viděli, protože když chce člověk cvičit, tak i když se mu nechce, tak často do ty tělocvičny jde, protože tam má ty kamarády, protože se tam užije a potom je strašně šťastný, že tam vlastně šel, že se hejbal, že se spotil a že udělal něco pro sebe a viděl ty kámoše.
musíme ještě podotknout jednu věc, že působíme v strašně pěkných prostorách. Máme úžasnou halu v Uříněvsi, kde nás hodně podporuje ředitelka místní základní školy. Máme úplně nové společenské centrum v obci, která se jmenuje Nupaky, která nám taky pomáhá s výchovou členů a i s nějakým materiálním zabezpečením a vůbec ten celkový přístup jak v těch dvou obcích, tak i v Čestlicích, kde máme nádhernou sportovní halu k dispozici, je hodně fajn a hodně nás podporují v tom našem úsilí. Takže určitě samozřejmě i ty místní lidi mají radost z toho, když se těm našim dětem, potažmo jejich dětem něco povede a přivezou nějaké medaile, tak samozřejmě se to objeví v místních zpravodajích a na webových stránkách obcí a hodně tu podporu vlastně cítíme. Škola taekwondo ITF NAMU má zkrátka co nabídnout. Pohyb, zábavu, nová přátelství, vítězství i prohry pro malé i velké, mladší i starší. Každý si v ní najde to své. Přijďte se přesvědčit i vy. Čekají tu na vás s otevřenou náručí.